Velikonoce. Nejvýznamnější křesťanský svátek budou lidé již druhým rokem slavit doma, jen v úzkém kruhu blízkých. Slavili se vždycky. I v dobách nesvobody, i v dobách různých morových nákaz. No hold, ty obřady, které budou, ty už jsou omezeny právě tím počtem. Takže tímto ani velmi lidi nezvu na bohoslužby. A je mi to upřímně velmi líto. Velmi doporučuji četbu písma svatého, zvláště evangelijní pašijové příběhy, kterou mají všichni čtyři evangelisté. Doporučuji také velmi modlitbu, co vzkázat lidem nevěřícím nebo hledajícím. No, právě kvůli těm různým opatřením budete muset být často doma, budete muset trávit víc času s rodinou. Možná, že je to příležitost k tomu vzít si dlouho odkládanou knížku a něco pěkného si přečíst. Malování vajíček, pečení sladkého pečiva či jarní úklid. To jsou tradice, které v období takzvaného svatého týdne mají své místo v mnoha rodinách. Jednoznačně v našich kruzích kulturních převažuje červená barva, protože to zase symbolizuje barvu Ježíšovy prolité krve a má zase zajistit naopak tedy ne to utrpení, ale má zajistit těm příjemcům těch vajíček nebo těm držitelům zase zdraví, štěstí, spokojenost a tak dále. V tom předvelikonočním týdnu ještě, že se samozřejmě uklízelo v domácnosti, smíčily se pavučiny, bílily se zdi a tak dále. A aby tedy ta domácnost také se připravila na ten svátek. Ježíš Kristus nepřišel jenom zjevit svého Otce, nepřišel nás jenom vykoupit a otevřet cestu k Bohu, ale také nám přinesl, ukázal nám, co to znamená pravé lidství. A právě doma se můžeme tomu lidství učit, když už jsme s těmi našimi tak často a tak dlouho. Velmi v tomto přeji všem, aby byli trpěliví, aby byli na sebe laskaví. To je moje přání k těmto Velikonocům. Martina Ivanová, Kralupy TV.